Ahoj všichni, vítejte na našem kanále, vítejte u dalšího videa i v tomhle našem skromném domácím prostředí. Asi dobře víte, že v okamžiku, kdy točíme z domácího prostředí, tak tam figurují zbraně, dneska to nebude jiný. Podíváme se na rozborku a sborku u Glocku 17, samozřejmě ta rozborka jde potom aplikovat na všechny pistole Glock, jelikož to mají všechny víceméně stejný, takže se na to jdeme podívat. Pojďme začít tím, co budeme potřebovat pro takovou rozborku a sborku. Budeme potřebovat samozřejmě naší pistoli, budeme potřebovat něco, čím to budeme rozebírat a budeme potřebovat podložku, na kterou si to dáme. Místo podložky může posloužit hadr, ale osobně mám radši takovýhle pěkný podložky. Za prvý tam máte krásně vyobrazený vlastně komplet celého toho Glocka, jaký jsou části, kam co patří a tak dál, a zároveň si potom neušpiníte například stůl v obýváku, což je samozřejmě příjemný a některým lidem ve vaší domácnosti se to nemusí vždycky úplně líbit. Co se mi líbí na Glockách jako takových, je fakt, že jste schopni to rozebrat i propiskou. Opravdu nemusíte na to mít žádný těžký nářadí, nemusíte na to mít nic odborného, stačí vám opravdu propiska, tím jste schopni to celý rozdělat. I úplně ideálně byste měli mít doma takovýhle jeden malý Glock tool, nic jiného nepotřebujete, opravdu je to jeden takovýhle jenom vyrážeč čepů s pěknou rukojetí a to je úplně všechno. Samozřejmě pokud se budete potom vrhat na rozebírání měřidel jako takových, tak už potřebujete něco maličko jiného, ale na rozborku a sborku úplně v pohodě Glock tool stojí asi 100, takže doporučuji ho určitě mít. Rozborka a sborka se dá rozdělit na dvě základní skupiny. První skupina nebo první typ rozborky je rozborka za účelem vyčištění zbraně po střelbě. Ta je úplně jednoduchá, tomu začneme, pak se zbraně zase složíme a potom se vrhneme na rozborku a sborku za účelem například výměny něčeho uvnitř, kontroly nebo opravdu precizního čištění, který jednou za čas by se u těch zbraní mělo dělat. Ta je samozřejmě naprosto komplexní, to znamená, že až na měřidla si rozděláme úplně všechno, abyste viděli, co jak se vlastně dělá, jakým způsobem jste schopný rozebrat například zápalník a podobné části, které ne vždycky musí být úplně jednoduchý rozebrat a na první pohled očividný. No, pojďme se na to rovnou vrhnout, pojďme se na to podívat, čím by měla začínat každá rozborka a sborka. 100% kontrolu zbraně za účelem zjištění, jestli je v bezpečném stavu. To znamená, vytáhnu zásobník, stáhnu závěr do zadní polohy, můžu klidně zajistit, zkontroluji, že není náboj v komoře, rovnou se podívám i do zásobníkové šachty, vidím, že je všechno v pořádku, v tuto chvíli můžu spustit závěr do přední polohy a provést ráno jistoty do bezpečného prostoru. V tuto chvíli je zbraň kompletně v čistém stavu. Doporučuji každou rozborku a sborku začínat právě tímhletím, jelikož každý může udělat chybu a nepříjemný by bylo, kdybyste tam nechali například náboj a jako první byste provedli ráno jistoty, protože byste měli spoušť v přední poloze. Znám lidi, kterým se to stalo, není jich málo, takže vždycky doporučuji na prvním místě zkusit, že je zbraň v bezpečném stavu a až potom se vrhnout do té rozborky a sborky. Zároveň proto, abyste mohli tu zbraň rozebrat, tak musíte mít vlastně vybito, to znamená spoušť v zadní poloze a samozřejmě bez zásobníku. Co se mi na zbraních typu Glock moc líbí, je, že pro jejich rozborku vy vlastně nepotřebujete vytahávat žádný čepy, nic takového, samozřejmě pro tu rozborku po střelbě. Úplně v pohodě vám stačí vzít zbraň takhle do ruky, udělat tady takovýhle C-čko, chytnout si to palcem ve spodní straně, vlastně uvnitř té pažbičky a nahoře to položíte přímo před měřidla, jenom to takovýmhle jednoduchým pohybem stáhnete do polohy, kdy se vám vlastně začne ta zbraň otevírat. Tady vepředu mám zároveň zámeček, takže to vlastně jenom stáhnu zámeček a jsem schopný tu zbraň rozdělit. Takže zůstane mi v ruce tělo a zůstane mi v ruce závěr z hlavní. Tam máme vratnou pružinu, tu můžeme úplně jednoduše vytáhnout, vytáhneme hlaveň a v tuto chvíli máme zbraň rozebranou za účelem čištění právě pro vykonání nějaký střelby. To znamená zvlášť závěr, zvlášť hlaveň, pružina s vedením vratné pružiny a samozřejmě zároveň i tělo jako takový. V tuto chvíli to můžu vyčistit, na to se podíváme někdy jindy, a v tuto chvíli to můžu vyčistit, pořádně celý vydrbat, promáznout a můžu to zase zpátky složit. Úplně jednoduše vložím hlaveň dopředu, stáhnu zpátky, sama se mi zajistí vedení vratné pružiny nejdřív do předního uložení, pak mírně stisknu dopředu a zapřu o spodní část hlavně. Následně úplně jednoduše vezmu tělo zbraně, nasadím
do kolejniček, stáhnu do zádu, provedu kontrolu funkce zbraně, to znamená závěr mi drží, je schopný funkce, rána jistoty, všechno v pořádku a můžu zbraň odložit, svát do trezoru, dát si ji do pouzdra, pokračovat dál ve své činnosti. Jak jste viděli, je to opravdu velice jednoduchý, velice rychlý, to znamená během pár vteřin mám rozebráno, pak vyčistím, během pár vteřin mám zase složeno, ani jsem k tomu nepotřeboval ten Glock Tool. Teď se vrhneme na tu druhou část, což je samozřejmě, jak jsem říkal, ta komplexní rozborka a sborka. Opět můžeme začít kontrolou bezpečnosti zbraně, to znamená vložím prsty do zásobníkové šachty, zjistím, že je prázdná, stáhnu závěr do zádu, zajistím, zkontroluju, vypustím. Rána jistoty, můžu začít s tou zbraní pracovat. Opět úplně jednoduchý, provedeme si vlastně tu první část, kterou jsme si provedli předtím toho rozložení zbraně za účelem toho očištění v střelbě. A v tu chvíli budeme pokračovat dál. Takže mám zvlášť tělo, to, co jsme měli předtím, a zvlášť mám závěr. Pojďme začít toho závěru, jelikož tady to je poměrně rychlý. Co potřebujeme tady udělat, je vyjmout zápalník, vyjmout blokaci zápalníku, vytahovač, a tady vzadu vlastně tohle ten kryt závěru jako takovej. Tady nějaký lidi tápou, často úplně nevědějí, co mají dělat. Když se podíváte z vnitřní části toho závěru, vidíte, že tady je vlastně vzadu zápalník a ten zápalník má tady takovou plastovou část, takový plastový krytí. Co uděláte? Vezmete svůj Glock Tool, opřete si ten závěr o stůl, vložíte Glock Tool do téhle vzniklé mezery a stlačíte tu plastovou část dolů. V okamžiku, kdy ji stlačíte, jste schopný odsunout zadní části kryt závěru a teď už můžete vytáhnout jak zápalník, tak samozřejmě i tu část, která vlastně nám tlačí na extraktor, na ten vytahovač jako takovej. V okamžiku, kdy máme venku zápalník i tu tyčinku, tak můžeme vytáhnout vytahovač tím způsobem, že stiskneme blokaci zápalníku dovnitř, vypadne nám vytahovač, a teďka můžeme vytáhnout i blokaci zápalníku jako takovou. Tady si dávajte pozor, na konci blokace je malinká pružinka, která se ráda ztrácí, je tam zajištěná, je tam zacvaknutá, nicméně je dost možný, že se vám může uvolnit, vypadnout, je malá, takže se ráda potom někde zatoulá. V tuto chvíli máme závěr úplně prázdnej, samozřejmě až na měřidle, jak jsem říkal, ty tady dneska rozebírat nebudeme. Všechno si hezky poskládáme dopředu a můžeme se vrhnout na tělo zbraně jako takový. Tady je to víceméně úplně stejně jednoduchý jako ten závěr, není to tedy vůbec žádný hell, není to nic složitýho, stačí vám vytáhnout 3 čepy, které na první pohled jsou naprosto očividný. Začneme tím zadním, to je čep, který nám vlastně drží nebo aretuje na místě spoušťový mechanismus. Dále musíme vytáhnout 2 čepy, které jsou tady nahoře, jeden i druhý. U toho druhého čepu může dojít malý komplikaci, že nám vlastně záchyt závěru ho blokuje. To znamená, že často musíte vzít záchyt závěru, maličko s ním pohnout a následně jste schopný ten čep vytáhnout. Je to opravdu dost o nějakým gripu, kdy si vlastně jste schopný potom už najít ten svůj způsob na tu rozborku. Každý Glock to má maličko jinak, asi se nemusíme bavit o tom, že Glocky jsou zkrátka udělány jako služební zbraně, jsou to takový AKčka mezi pistolema, takže někomu to jde dobře, někomu to jde hůř, právě ten čep, každopádně někdy to nebyl žádný problém. V tuto chvíli jsme vlastně zbavili tělo zbraně kompletně všech čepů, takže můžeme vytáhnout spoušťový mechanismus, úplně jednoduše za vyhazovač vytáhneme do zádu a můžeme vytáhnout i ten přední zámek. Ten je taky úplně jednoduchý, jenom tam vložíte ten Glock Tool a vytáhnete ho směrem nahoru. Tím máme téměř kompletně prázdný tělo jako takový. Poslední, co si můžeme například vytáhnout, je ta blokace, ten zámek, který nám víceméně vlastně zajišťuje tu zbraň v tom stavu. To znamená, že to jenom stáhneme dolů. Vlastně to můžeme otevřít, to, co jsme tahali, když jsme tu zbraň rozebírali. Tam je to taky velice jednoduchý, dole je pružinka, na kterou zatlačíte a následně vlastně vytáhnete ven. Je důležité, když ho tam budete vracet, abyste ho tam vždycky vraceli zobáčkem směrem dovnitř zbraně a ne ven. Tak chvíličku si vysvětlíme proč. Tady se u toho těla na chvilku zastavíme, nebudeme si dneska rozebírat vypouštěč zásobníku.
V příštím videu si ukážeme, jak se dá přehodit na druhou stranu. Je to maličko komplikovanější než všechny ostatní části. Je to za mě možná asi nejvíc komplikovaná část na rozborku a sborku u Glocka jako takového, takže tomu věnujeme celý video. Takže to můžeme odložit. A co potřebujeme ještě rozebrat, tak je komplet ten spoušťový mechanismus. Tady je to naprosto jednoduchý. Máme tady vlastně tohleto táhlo. Úplně jednoduchým způsobem ho vezmeme a takovou jemnou rotací vytáhneme ven. V tuto chvíli jsme schopni ho odepnout od pružiny, nahoře máme vyhazovač a tady máme stojnu spouště, nebo jak se tomu také říká, konektor. V okamžiku, kdy ho chceme vytáhnout, zase úplně jednoduchý, na druhé straně máme přímo pro náš Glock Tool otvor. Co je tady důležité si říct, ta stojna nesedí úplně perfektně uvnitř toho usazení. To není chyba, nesnažte se ji opravit, to je záměr a na to se podíváme, to si vysvětlíme, až se budeme koukat na kompletní funkcionalitu té spouště, jak to vlastně probíhá v dalším videu, který nejspíš vyjde další neděli, takže se na něj klidně můžete těšit, pokud je hotový, nahoře v víčku vám nechám odkaz. Poslední věcí, kterou tady rozebereme, bude zápalník jako takovej. Tady máme nahoře takový jistící plastový kroužek. Co potřebujeme udělat je stáhnout pružinu, takže v jedné ruce jenom stáhnete pružinu do zadní části a sundáte z toho právě ten plastový kroužek, který je na 2 půlky. Dávajte si bacha, to nestratíte. No a teďka můžete sundat klidně pružinu a vytáhnout zápalník jako takovej. Proč je důležité vědět, jakým způsobem se rozebírá zápalník? Je to kvůli tomu, že tuhle pružinu budete nejspíš často měnit. Ne kvůli tomu, že by se rozbila, ale právě proto, že často chcete trošičku poladit toho Glocka, vyměnit tam nějaké věci. Už jsme si ukázali, jak se leští ten spouštěvý mechanismus. Nahoře fíčku máte na to odkaz. Samozřejmě někdy příště se podíváme na to, jak se mění ty pružiny a proč se vlastně mění. Tak, přátelé, jak jsme se to jednoduše rozložili, pojďme si to zase složit. Je to opravdu velice jednoduchý. Začneme tím, že si dáme dohromady ten spouštěvý mechanismus. To znamená, vložíme tam ten konektor, tu stojnu jako takovou. Následuje táhlo, jenom zacvakneme do té pružinky a vrátíme dovnitř úplně stejným způsobem, to znamená takový rotační, příjemný pohyb. V tuhle chvíli máme ten spouštěvý mechanismus jako takovej složený, můžeme se prhnout na tělo, vrátíme si tam uzamykací kulisu, následně zámek závěru. Tady je potřeba myslet na to, abyste to měli tím uzamykacím zoubkem směrem dovnitř do zbraně. To znamená, vezmu Glock Tool, stáhnu dolů tu pružinku a v pohodě to tam můžu vložit. Jo, pár vteřin, vůbec to není žádný problém. Tak, tím pádem máme vlastně složenou tu zadní část, můžeme si umístit spoušťový mechanismus. Rovnou si to i opatříme čepem. Čep je vždycky potřeba hezky zacvaknout, aby nám nikde nekoukal ani z jedné strany, aby to bylo pěkně plochý. Vezmeme si větší čep, který nám vlastně patří do té spodní části. Zase jednoduchý, máte tady několik velikostí čepů, každý ten čep patří do jedné té díry. To znamená, že nemůžete udělat v tomhle případě chybu. Plastový patří vždycky do zádu, 2 ocelový patří dopředu, velký dolů, malý nahoru. Tak v tuto chvíli to budeme vkládat vlastně z pravé strany té zbraně. Trošičku si to posuneme dovnitř, aby se nám chytla ta spoušť jako taková. Vezmeme si záchyt závěru a vložíme to do místa, který je tomu naprosto očividně určený. Takže jenom vložíme, zacvakneme na místě a dotáhneme ten čep jako takový. Zase se může stát, že to trošičku nebude sedět na sobě, takže se jenom to maličko pohrajte s tím záchytem toho závěru a úplně bez problémů to tam posadíte. Teď si můžeme už uložit i ten druhý čep. Tady pozor, tady je jediné, na co je potřeba myslet v okamžiku, kdy ukládáte ten čep, aby ta pružinka, která nám vlastně stlačuje dolů záchyt závěru, byla pod tím čepem a ne nad ním. Takže stáhnu dolů pružinku a protáhnu ten čep. Tak, úplně krásně a jednoduše. Tím pádem máme zkompletovaný tělo té zbraně a můžeme se vrhnout na závěr. Tady se musíme poradit se zápalníkem jako takovým. Naprosto jednoduše vrátím zpátky do té plastové části, vezmu pružinu, nasadím na zápalník, stáhnu dolů. Tady je potřeba to pořádně chytnout prstama, aby
abyste byli schopní nahoře nad tím složit vlastně tu plastovou brzdu. Doporučuji začít s tou vrchní částí, aby vám nespadla, následně přiklopíte tu spodní část a vypustíte pružinu dopředu. Jak je vidět, úplně krásně nám to sedlo, můžeme si vyzkoušet, funguje přesně tak, jak má, takže paráda. V tuto chvíli už můžeme vzít závěr do ruky, vrátíme si sem blokaci zápalníku, vytahovač, který zase tím malým zoubkem, který vlastně vytahuje ty náboje ven ze zbraně, to musí jít dopředu. Je důležitý, když to tam budete vkládat, stlačit blokaci zápalníku dovnitř, aby tam krásně zapadnul a v tuto chvíli si už nemusíte s ním vůbec dělat starosti, už tam drží krásně. Vložíme následně tlačnou tyčinku, která nám vlastně tlačí na ten vytahovač, tu vkládáme ocelovou částí dopředu, můžeme vzít zápalník, vložíme zápalník a nyní to můžeme celý kompletně zajistit právě tohle s tou krytkou závěru. Krytka závěru má v zadní části takový vybrání, který nám přesně pasuje na plastovou část u zápalníku. Tady opět narážíme na takovou trošičku zručnější práci, samozřejmě v okamžiku, že zkusíte jednou, dvakrát, už se to vám to bude zdát úplně jednoduchý, nicméně zase si popřu závěr, připravím si v té poloze takhle pěkně, připravím tu krytku toho závěru, vezmu Glock Tool, stlačím tu plastovou část na zápalníku, krásně mi se mi to docvakne, následně stlačím pružinku, zacvaknu, celý to zajištěný, můžu se podívat, jestli mi to funguje, takže stáhnu, no se cvaknu dolů blokaci zápalníku, zápalník mi vykouknul, stáhnu zpátky, blokace se vrátila, zápalník je zase v zadní poloze, takže úplně v pohodě. No a teď už jenom vložím hlaveň, takže jsme to dělali u té původní, vratnou pružinu s vedením vratné pružiny, sesadím na sebe, kontrola, všechno funguje tak, jak má. Naprostá paráda. Jak je vidět, nebylo to vůbec nic složitýho, je to práce na pár minut, stačil nám k tomu jenom a pouze Glock Tool a trošičku zručnosti v nějakých částech, což si velice rychle ošaháte a velice rychle budete schopní to dělat sami. Tak jo, přátelé, společně jsme se tady dneska podívali na rozborku a sborku u Glocka 17, 4. generace. Samozřejmě tuhle rozborku můžete přenést na jakýkoliv Glocka, jelikož to mají všechny stejně. 5. generace se nám maličko liší tím, že má jiný čep, až ji budu mít, klidně vám to ukážu, ale ve výsledku je to pořád to samé. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně, kdyby vás zaujalo tohle video, nezapomeňte nás lajknout, samozřejmě sdílet, ale taky komentovat. Komentáře jsou tam kvůli tomu, kdyby vás něco napadlo, chtěli jste něco dalšího, nebo vám tam něco chybělo, abych vám to mohl doplnit, takže klidně to tam vložte a já se vám k tomu rád vyjádřím. Takže se mějte pěkně, to bude pro dnešek všechno a někdy příště, ahoj.